Ahoj, dobrý den, zdravíme vás. Jsme tady v Crazy Hockey s mým synem Mandrasem a ukážeme vám pár tipů pro malý hokejisty, co si můžete trénovat doma a jak se zlepšovat. Dneska se zaměříme na základní věci, což je hokejový postoj. Tak Aňa, když někdo řekne hokejový postoj, tak jak by si se postavil? Tak, super. A přesně tohle úplně bychom nechtěli, protože teď jsme hodně předkloněný a záda nemáme narovnaný. Já bych chtěl, aby ty hokejisti hráči tak si víc do toho sedli, narovnali záda a dali ruce před sebe a ještě, aby jsme dali malinko nohy od sebe. Jo? Ať máme stabilitu. První z věcí, co učíme tady z dětí, tak je přenos váhy. Ukaž nám to, Aňas, nebuď jak robot, trošku se uvolní a furt máme ty pokrčený nohy. Jo? A jedeme hodně přenos váhy. A snaž se, aby si nezvedal hokejku. Ještě roztáhnu nohy, dej ty nohy úplně víc od sebe a pojď ze strany na stranu. Máme hokejový postoj, máme přenášení váhy. Aňas, jak má být dlouhá hokejka? Když jsi bez bruslí, tak po nos a když máš brusle, tak po pusu. Jo? A proč to tak má být? Aby se ti dobře hrálo. Jo? Tak super. Tak, máme tyhle ty dvě věci a teď už si tam můžeme klidně přidat puk, takže jedeme a přidáme puk. Jo? Ten hráč se snaží, aby se koukal před sebe, měl zvednutou hlavu a jedeme co největší rozsah toho pohybu. Nemlátím ten puk, hezky ho vedu a jedeme, pohrajeme si s tím. Tak, milí rodičové, tohle bych dal úplně jako základ. Tak a když už máme hokejový postoj, máme přenos váhy, máme dribbling na místě, tak si můžeme zkusit a dát to do pohybu. Tak pojď. Co nejvíce snaž, ať máš pořád ten puk na hokejce. Co nejmenší mezírka. A zaklápím ho i z toho backendu. Jestli tě baví videa s námi, tak se dívej dál a dej odběr.